Dobrý den, zdraví Martin Švejda. V tomhle videu bych chtěl předvést, jak zapojit základní logický člen nebo logický obvod na nepájivém kontaktním poli. Budu potřebovat nějak simulovat logické nuly a jedničky. Samozřejmě bych to mohl udělat pomocí multimetru, měřit tam hodnoty napětí, nicméně to je takové nepřehledné a těžkopádné. Takže jsem zvolil tuto metodu s diodami LED, takže tady vidíte tlačítko, které když stisknu, tak se rozsvítí dioda, což mi bude to svícení diody, mi bude signalizovat logickou jedničku, zasnutá dioda bude signalizovat logickou nulu. A tady v tomto místě, tedy za tím tlačítkem, v tuto chvíli je tam 0 V, v tuto chvíli je tam řekněme 5 V, což odpovídá té logické jedničce. Více o tomto obvodu se dozvíte v minulém videu. Já mám k dispozici logický člen typu OR, konkrétně je to tedy ve formě integrovaného obvodu THT, který má 14 nožiček. Jedná se o 4x2 OR, hradlo typu OR. A abych správně věděl, kterou nožičku zapojit, tak se budu orientovat podle tohoto výřezu v tom pouzdře a najdu si v takzvaném datasheetu, který vyhledám někde na internetu, si najdu, která nožička se má jak zapojit. Ten integrovaný obvod mohu zapojit do toho nepájivého pole tady přes tuhletu rýhu, která vlastně označuje, že tam jsou přerušené ty spojky, takže nedojde ke zkratování těch vodičů vzájemnému. Je někdy potřeba trošku ty nožičky ohnout k sobě, abych je dostal do toho nepájivého pole. Vždycky nejprve začnu na jedné straně a potom to tam nějak patrně domáčknu. Jelikož se jedná o hradlo typu CMOS, tak je potřeba dbát zvýšené opatrnosti při manipulaci, tak doufám, že to vydrželo tady se mnou. Tak začnu tím, že tomu integrovanému obvodu přivedu napájení, takže tady na 14. nožku přivedu plus, na 7. nožku přivedu minus od napájecího zdroje, nebo respektive nulu. Ještě upozorním na to, že je dobrý, když to zapojuju, tak si vypojit napájecí napětí a nechat si ho až potom, až budu mít zapojení připravené, aby tam nedošlo k nějakému problému, obzvlášť jsou na to citlivá ta hradla typu CMOS. Dále jsem na vstupy toho hradla přivedl vstupní logické proměnné, tedy tu nulu nebo jedničku, první a druhou. A úplně nakonec jsem si vyvedl výstupní vývod z toho hradla typu OR, přivedl ho na svítivou diodu a uzavřel obvod. Dále jsem připojil napájecí napětí a teďko tady můžu vyzkoušet funkci. Takže pokud stisknu tlačítko, znamená to, že jsem přivedl na vstup toho hradla logickou jedničku a na výstupu je tedy teďko taky logická jednička. To samé pokud přivedu druhou jedničku na druhý logický vstup toho hradla, tak na výstupu mám taky jedničku, protože se jedná o funkci OR. Stejně tak pokud stisknu obě tlačítka zároveň, tedy dám tam dvě jedničky, což odpovídá pravdivostní tabulce tohoto obvodu, takže to správně funguje.